Du, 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 du. Jo, tady je cute. Já vím, a koukej, jaký on má animace prostě, počkej, on se za chvilku začne předvádět, pojď Tyrione, ukaž se. Show up. Cože, taková modelka? Jo. Ano, prostě takhle. Tohle není moc family friendly ten krk. Co, jaký krk? Od Aleše, ty si se děláš. Jaha. Pojď. Tenhle krk. Už to ani nevnímáte, prostě samozřejmost. Ne, já jsem si jako krk vybavila krk. A. OK. Píp. Jo, dobře. User disconnect from your channel. Nepoužíváme TSko. Ale ty jsi zkazala vtip, jdi pryč. Nebudu s tobou natáčet. Kick back, get some tequila. Takže basle lidi, já vás vítám v další videa. Dneska tady máme co? Máme tady takovýho autistu. Ano, přesně tenhle ten. Hello everybody! Máme tady N, o kterou jste si celkem psali a miluji ty komentáře. A Natko, ty už se nebavíš, N? A ty jenom... My spolu nemluvíme každý den, víte? Přesně. My jsme autisti, který jsme prostě autisti, který žijeme ve svém vlastním autistickém světě. Prostě jsme jenom nenatáčeli teď Cesko a jdeme to napravit, že jdeme kupovat koníčky. A já tady mám svého Tyriona, ten kdo byl na streamu, tak prostě ví, že tohle je můj BDS Tyrion a jakou má znělku a jak to celý prostě vzniklo. A jen si vzala tady low-costovou verzi podniká a... No, jdeme na to. Low-costovou verzi! A je fakt jiný. Dobrý. Tak. Mhm. Máš Lusitána? Nebo oh ještě my ne? God, nemám! Oh shit! Ani nevím, že tady Lusitáni jsou! Mám 3341 Starcoins, po tom, co jsme kupovali na včerejši, no nevím, prostě někdy teď jsme kupovali tohle poníka. Ale pořád máme penízky na to, aby jsme se dneska něco koupili, což já bych chtěla, ale někoho z těch nových koní, nejspíš z těch starých, ale prostě nový animace bych chtěla. A... No to já taky určitě. Ty jsou krásný ti Lusitáno. Já jsem právě přemýšlela, že si koupím toho hnědýho, ale nebyla jsem si jistá. Já už mám Palomino, to nevím, jestli víš, ale mám takyho Palomino. Nevím. A ten je moc hezký. To ti když tak můžu. To ho uvidíš po cestě. Tady ty hanovéři, no. Nevím. Toho už mám, toho zrzavýho. Prostě nie. Jo, a tady je, to jsou nový, ne? To jsou nový koně. To je Traken. Nevím, jak se to čte doteď. Jo, ty jsou to, no. A tady je teda... To by, no, mě se moc nelíbí teda. Ty mají hrozně divný chod. Hodně. Mají hrozně divný hlavy. Nechci nikomu urazit, ale připomíná mi to Hanovery totálně. Jo, no, to, je to byla první reakce jakoby lidí, když vyšel tady ten kůň. Ne, já si myslela, že to je nový zbarvení Hanoveru. Ne, také ano, ne. Dobře, tak... Jo. Pojďme možná na Stívko a portneme se, protože jsme líní. Teda, chci říct, nechci namáhat tohle úžasného koníka, takže mu ušičíme pár těch kroků a půjdeme. My natáčíme! Neumíte stříhat nebo co? All around me are so familiar faces. Tohodle mám. Tady je úplně dokonalý, věř mi. Tak to je na to je ten, na který se slintala, když tam chodila ta holka s ním. A umí ten krok Piaf, myslím se to jmenuje. Mezerníkem, když zmáčkneš, tak on dělá takový zvláštní krok. Jakože chodí na místě. Tak nějak. Takovej klusavý. No, tak to je Piafa. Tak je tady v černý a tady tyhle ty Palomino verzi. Jestli je to Palomino, nejsem si pojistá. Jo, tohle je, myslím, Palomino. Ten se mi nelíbí. Ale taky jsem úplně na to. Radši tam ten je. Já ty Palomino nemusím, zbarvení. Tady ten nádherný, oba, tady ty dva. Tenhle, nevím, barva a ten varaník. Já jsem se úplně zamilovala do té jakože pleťové barvy a tam ty flíčky, to má i tady ten.
Tyrion na zadku má třeba. A jeden po nich má na zadku srdíčko. Oh my god. Jdem se podívat na poníky, pojď. Tohle je metalový. Já potřebuji metalovýho koně. Tak nevím, myslím si, že to asi úplně nebudu teď to videjko stříhat. Něco jo, ale spíš to bude takový jako klidný pokec po delší době. A vím, že hodně lidí to má tak, že jakoby tady to si dá do lišty a třeba k tomu trénovat, že spíš poslouchá jenom naše keci a tak. Ale celkově jako kupování máte dost rádi. Mě upřímně taky docela baví, když na YouTube něco vidím, tak se to pustím, ale když mě nebaví, když někdo udělá kupování, hodí do toho hudbu a decit, to je, mně to přijde pak takový jako nezajímavý. A jo, no, a tady je další to je... Počkej. Ale to je taková zlatonka, no. Ježíš Maria, to je ten kůň, kterýho jsem viděla na tom, na nějaký fotce na Facebooku, myslela jsem si, že to je fakt zlatý. Jo, ale on je, ona je zlatá verze tohle v cirkusu. Když tam jdeš. Jo, když tam jdeš race, tak je fakt zlatý kůň. Tam je race? No, teďko nově. A pak tady je znova ten traken a je tady takovýhle flekáček. A má Sesko začalo dělat hodně jakoby odlišný oči, že dělají na fialovělý, modrý a tak, že už nedělají jenom prostě hnědý, že frcnou, ale dělají něco zajímavějšího. Což je skvělé. Konečně. Poníci! Ty se nepřeskočila, že ne? Přijej hop a já tady prostě. Nový, počkat. Jak když běží Applejack a jako hrozně běží rychle. Jo. Tak to strašně připomíná. No, je jich docela dost, takže budeš mít velký výběr, jestli budeš chtít nějakýho. Tak. Víš co, já si na to sponíka slezu. Tak. Takže už vidím, že tenhle se mi nelíbí. Jo, ten, já nevím, mě přišel taky obyčejný. Tenhle ten má dokonalý oči. Tenhle ten je pěkný, no, takový kulíšek. Taková tíčí. Tohle mi hrozně lidi doporučovali a ten má na zadku srdíčko. Srdíčko, a jo, dvě? To hrozně chtěli lidi, abych si ho koupila. Já říkám, že jako asi moc ne, že na takový smutný barvičky moc nejsem v poslední době, že radši někoho jako takovýho veselější. Aha, e-rape. Okay. Nad tím přemýšlím, a ještě se mi líbí ten běloučky, taková kočička. Já přemýšlím, já hrozně nějaký koťátko. Koukni na mě, nešer. Má hrozně takový zelenomodrý, je to hrozně hezká barva, zvláštní, prostě já jsem On je pořád dlabe. Už ne dlabe. Já jsem hrozně ráda, že tady to starsty by udělal, protože ty oči jsou úplně nádherný. Na tím slintám. Budou bráškové, koukni na ně. A jo, dobře, tak já vezmu tam. Ne, já ti... Je, můj je small hero. I have an idea. To mi doporučila Min, a já říkám, jak by se to mělo jmenovat prostě, a ona tam hodila, bude to small hero, a já nevím, mně se to strašně líbilo, jako na poníky moc nerada dávám jako small a tak, ale tohle to se prostě k tomu tak strašně hodilo, že jsem nemohla odolat. Tak jo, mám poníka ve stáji. To už? Ok. Ano. Takže já jim koupila první. Jsem měla jméno hned. Oh, ok, a pojď si rovnou pro ně, ať jezdíme vedle sebe. Tak jo. Tak jo. Proč vidím, že máš Švéda, ty mrcho? Jakýho Švéda? Nemám? Aha, to nejseš ty! No jo! Ty jsi řekla, no ty jsi vyšla a já co? A nejenom vidím, že přišel někdo se Švédem ke mně. Ten autismus, no. Mně se to asi buglo. Jo. Já jsem vyšla až teď. Dobrý. Big hero, Wee! Oh my gosh! Ty jsou krásný. Small hero and big hero. To je, víš co, to je Jaime a tady to je Tyrion prostě. Pojď z toho ležem dolů. Protože se nevím spínat. A teď první reakce na kroky, pojď. Wow. Tady to je nejvíc. Ježiš, ten kus je hrozně cute! Oh my bože! Takový koblíšky!
Jestli si mi někdo řekne slovo kobliha, tak si vybavím tohohle poníka. Já mu říkám prdík. Pro mě je to koblížek. Počkej, on nás tam někdo zdravil. Já jsem mávala. A. Jinak zdravíme i do videa. Jak to dozá do toho plotu? Šuš. Tak jo. Ty. Ježiš, oni mají být malinký ty kručky. O, takový hladký ten sval. Je to ofínka! No a teď jak se rozjedeš, tak úplně v tom vidím Applejack, jak vždycky úplně maká. Jo, no, je to takový... Ježiš, to je hrozně super, ty poníče jsou skvělý. Taková motorová myš, ale jak je to rychlý. Vytočím to. Okay. A jo, skoky ještě. No. To není nic zajímavého, nevím, prostě skok. Hop. No. Hop. No tenhle ten je úplně krásný. Není špatný, ale not for me. To je prostě, já jsem se zamilovala do tyhle barvy. Jako to je fakt pěkné, jo. Já myslím, že mám favorita, no. Tohle si určitě zapamatuju. A ty tmavý... U mě je favorita metalový Lusitán. Tady nic, no. Tady nic. Ty jezdíš někde na fjordech vůbec? ani moc ne. Tam asi ani nepojde. Ty upadly v zapomnění jako stejně jako Dino. To jo, no. Dino je taková oblast jako... Jo, tady jsou další Švédi, ty máš toho bílýho. Pak mě osobně se hrozně taky líbí tady ten Švéd, co je vedle ní. To je taky hodně hezký. Ten bílý byl favorit, to byl úplně nádherný pro mě. Zvedni hlavu. Tak. Nemoc krásný taky. Co mi líbí. No, pak jsou tady jako série Morganů. No. Víme, že? Who cares? Teď se prostě tak dál. Teď to stojí... Ne, líbí Renku. Stojí líbí ten bílej miláček, kterýho už mám do prky na jeho rádky. No, tam si přímě narazila. Je pravda. Jsme? Ani nenapadlo. Tak, pojďme do Dundu. To je moje konemara, co jsem si chtěla koupit, to si pamatuju. To je... Jo, no to je pěkná. To je hezky zbarvená. No, to jsem právě nevěděla. Počkej. A já si vždycky vyberu tu světlejší, já nevím, já jsem na ty světlejší koně prostě. Už bych měla koupit něco tmavšího. Já právě přemýšlím nad tím tmavým Lusitánem, ale... Ale... To je taký opinatej. Jo. Já už mám crazy. Ten má hezkou šňůvku. Na to si hrozně stěžovala Cvány, jak si mohli dovolit dát na konemaru pepr prostě zbarvení. To si pamatuju. To já se v tom nevyznám, díky bohu, takže... Hele, my teďkon asi tenhle ten měsíc ani chodit nebudem, asi ještě, protože máme trošku problémy, tak jako všeobecný teďkon. Cože? Trenor na tancování. My nemůžeme tancovat. No, to je trenor na tancování, teďkon nemůžeme tancovat, víš. Tak to je. No money, no funny. Jo takhle, my máme teď nějaký problémy všeobecně. A... Ale už teďko, no, to si promyslet, že jsme se pohádali, ale mi to vůbec nenapadlo. A on se ještě tak jako zeptal, jaký? A ty, no, všeobecně. A tak, no. No, my teď máme všeobecně nějaký jako problémy. A... Realita, vole, nemáme ani na rohlík, na to, na tancování. Dobře, tohle tam dát můžeš, to bylo vtipný, ale uprav to. Vlastní zadek, tak Traken. Už jsi jak já, koukáš koním na zadky. Já mu tady furt lákám před křichtem a těstí, ale ono to nefunguje.
Teď máme jaký problémy, přítel reaguje na to, když Vácha před to mi bylo ticho. To je vtipný! Chtěla jsem jenom říct, že tenhle kůň je naprosto příšerný, ta oranžára přede mnou. Chudá Karol, to si ho teď kupoval. To je v pohodě, ona si to nedozví, věř mi. Nedozví, nedáš to video a půjdeme psát Karol. Eeeen! Jako, prosím tě, jo. A přiš mi to. No teleportla jsem se do Vinery. A jo, jasně. To jsou ty problémy, no. Ne, ale! Teď máme takový problém a... Ten problém je Anet, kterou si zabiju za chvilku. To je pohoda. I take it, pořád tady zůstane Natka, víš jak. Ježíš, promiň, straní to. Dobrý, nic pojď. Jo, to je můj party member, ta modrá hlava. Ano. Membrána. Juj, nic se to buglo, dobrý. Nic. Jdu pro metalovýho koně. Okej, okay, já jsem taky pro nějaký koně a ještě přemýšlím. Počkej, jak si jdeš pro nějakýho koně? No, koupím nějakýho koně. Potkáme se jako ty. A. Co? Ok. Tak. Já nevím, jestli... Se rozmýšlím mezi dvouma, no. Já nevím. Já nevím. Ty nefíš. Tak, ne no. No, přesně. Party Rabbit. Myslím, že to není ono. To je to pravý jméno, věř mi. 2000 years later. Má jméno! Jako fakt? Ne. Je to bylo jako návaz a. Oh god, and be so much. Klik. Random. Best name ever. Já nevím. I have it. Ty už to máš? Yep. Ty krása to ještě. Já ti schválně zkusím najít, can I? Já vím, já nevíš, kde jsem určitě. Já si myslím, že vím, kde jsi, ale zkusí to, třeba se tletu. Ale pamatuju si, že minule jsem tě našla, no? Nehlaď ho, ježiš, nebo pohlaď ho, tak. Novej. Ježiš, ale nehlaď ho znova. Dobře, dej mu jablíčko, když jsi taková přátelská. Tak mu nedej jablíčko, jak chceš. Prosím, sedni si už na ní. It looks so fucking awesome! Oh yeah, vybrala jsem si správně. Hello there, fuck out. Tak nic. Kam jsi dojela? Já jsem dojela špatně. Moment, jsem sem nechtěla. Aha. moment, už vím, kde seš. Počkej, já jsem idiot, já vím celou dobu, kde seš, ale já jsem... Já jsem byl zase obecný. Já jsem Open Mirror. To je mrchá. Tak here you are, rozumí, že? Čus. Mám metalovýho koně! Koupila jsi jenom jednoho? Cože? Koupila jsi jenom jednoho? Jo, jenom jednoho, no. Cídy, on začne dělat tu piafu. Musíš stát na místě. Aha. Cídy na místě. A zmáčni mezerník. Já nevím. To co vádí? Oh my bože, tady ten kůň je naprosto epický. Já vím. Být.
OK, takže máme tady jméno a konečně si koupuju koníčka, je to tu. Woo! Po asi 15 minutách, no 20, co jsem tady vybírala jméno a jmen už tady trlíkala ze strany na stranu. No protože já tady užívám ty chody tohohle toho krasavce. Jo, Ani si koupila teda tady tohodle, což jsem si upřímně myslela, když ho viděla, že to, že si ho bude kupovat. Takže to je ten, co jsi myslela, že si koupím. Mm-hmm. Lol, dobře ty. Tak já jdu pro něj, pro tu, pro Per. Jo. A jo, švédík nový, já jsem se k tomu chtěla dostat jako hrozně, jako už předtím, ale proč jsem se k tomu nedostala. A říkám, že teď přišel ten den a prostě jsem si ho koupila. Já jsem teda měla v plánu, že si koupím dneska Trakéna, ale trošku to nějak nevyšlo, tak zase někdy příště. A jo, jdeme na to. Někdy příště. Jo a ještě chci udělat jednu věc, jelikož jo, nevím co s penězí. Tak si jdu koupit největší stáje, co jdou, prostě si to tam naházím. Kašlu na to. Kolik to stojí? 250. Přemýšlím o novým hairstylu, maybe. Než to nějaký nový vlasy? Ne, ani moc no. Myslím, že mazlíčky nenosím. Tak ještě. No, to je tam pomarančovej kůň. Pomarančovej kůň, cože? Tohle to je pro mě pomarančovej kůň, to je ta oranžová věc. Já teda upřímně jako nikdy moc nebyla na to, že bych si zvětšila nějakou staj, protože to je prostě, že se to přehodíš, nic to nestojí. Ale jelikož ty se to nějak moc nevyužívám a tak, tak prostě proč to nevyužít, no a už to máme naplno, jak to jde. A aspoň tam ty dva tam nebudou, takový dva autisty vzadu, úplně autisti odhozený a bude to lepší. Takže tak. Why not? Super, mám tu bordel, jako vždycky. A ta staj hned vypadá veselý, když jsou tam vzadu ty tři, to je hezký. Tak jo, tak já jsem se inspirovala tebou. Tak je kupuješ? Mhm. Jo, ok. Je, já jsem ji pohladila. Ježiši, tady to hlazení už veda funguje normálně, jsou koně, u kterých to funguje hrozně blbě. Tohle... Jo, třeba, myslíš třeba Shiri? Jo, u Shiru je to strašný, no. Nebo já jsem dneska chtěla pohladit Big Hoofa a... Je, proč tě tady vidím venku na poníkovi? Nevím. A už ne. No, jo, ono to bukuje, no. Myslíš, to je hustá? A mě se nejvíc tím, jak oni se to... A BOOM! Tady můžeš nastavit vlastně Wild Horse moment. Jo. Ježiš, to je hustý! Já ji miluju. Oh my gosh! Jo, to je krásná, jako něžnounka. A pak je tady můj metalovej kůň. To jo, no. Taký opak prostě úplně. To je brutální, pane bože, to je nádherný. Jak chodí, to je skvělý úplně. Ten tvůj kůň je úžasný. Jo. Já jsem přímě nad tím přemýšlela, ale pak jsem si řekla, že černých koní mám prostě dost, a tak jsem začala kupovat hlavně s touhletou barvou, co teďkon mám i tady Pearl. A nevím, co, já jsem z těch koní jako vždycky hrozně nadšená tak, ale pak jsem si říkám, že třeba nemám žádný tmavě hnědý koně a tak, ale nějak mi to asi. No, a teď to nejrychlejší. Ta hříva jak mu vlaje úplně. Oh my gosh, já je lavísku, jo. I love him. Kamu, víš, komu mi připomíná? Ne. Snape. Snape. Severus Snape. O můj bože, to je mimochodem asi moje jedna z nejoblíbenějších postav z Harryho Pottera. I know. Oh, ukaž mi nějaké další animace. Oh, tjuf. Boom. To tam má teda. Jo, no. Je, jak si nadvedla to kopítko, to bylo hezký. On nezvedla kopítka? No, fel. Jen tak, prostě jsou tak nadvedla. Ona má jedno kopítko jiný než ty tři ostatní. No, on taky. To je hustý! Jo, no, já se toho všimla hned, říkám, pane bože. Oh my gosh, to je hustý. Konečně se soudbá na tyhle ty detaily, upřímně je to super. Počkej, a prudký zastavení jsem ještě neviděla. Kámo, ten detail, on má prostě takovou žilku.
na tváři, nebo jak to mám říct, na čumáku. Počkej, já se ho přiblížím. Tak to má prostě takovou žilku, jak koně mívají. Jak je skrčená. Ježiš, to bude roztomilá fotka. Já ti ji pak pošlu. Papej taky. Dělej. Papej. Koukej papat. Proč to... Podívej se, inspiruj se, pan. Papej taky. Jo, tak tady z tohohle nákupu jsem neuvěřitě nadšená. Máme brášky. A pak máme tady ty krasavce. Brášiny. Ona má úplně rozdělenou tu šťu. Lysinku. Tata, Perl. Jo, to se mi na ní hrozně líbilo. A ještě Newfa, tě má dost drama. Newf. On to spíš vypadá, jak kdyby byl naštvaný, nebo jako si bránil. To je moje Perl. Moje. Ti to pak pošlu všechny ty fotky. Ježiš, ale oni jsou spolu hrozně roztomilí. Fakt moc. To je ten černoch bízla. Jezus, to kopítko úplně jak si... Ježiš, to je, kdyby mi něco šeptala. Jo, to je hrozně hezký, jako na foto. A teď se zatřást, tak a ten papat. Podívej, Perl papa. Inspiruj se. Tak jo, tak mi doufám, že se vám tohleto videjko líbilo, bylo to zase po dlouhý době, my jsme s koní úplně nadšený. A jo. Já vám děkuji, že jste to se až dokoukali, já stresla a rozloučím. A zatím. Čus. Čus. Thank you.